Už 2 týdny si tohle video můžeš pustit na MOL TV. S předstihem, explicitnější a přímo podporuješ Adam Miklica. Už je to 36 let, co David Carpenter čeká ve státní kalifornské věznici San Quentin na trest smrti. Probouzí se brzy ráno, před snídaní se ve stísněném prostoru své jednopatrové cely zacvičí, přestože trpí artritidou. 3 dny v týdnu má přístup na venkovní dvůr. Jednou za měsíc se účastní bohoslužby, což je jedna z mála příležitostí vypadnout ven z cely, krom lékařských prohlídek a návštěvy rodinných příslušníků. V 91 letech je vděčný, že svoji celu nemusí s někým sdílet. Takže si svítí a spí, kde chce, může vesele psát dopisy, číst si nebo koukat na 15-palcovou barevnou televizi. Nakonec má teda štěstí, že zlo byl v Kalifornii, protože kdyby byl v Texasu, jeho život už dávno skončil. V roce 1984 byl Carpenter, známý také jako trailový zabiják, odsouzen k trestu smrti za zastřelení 2 žen. V roce 1988 byl už obviněn z vraždy 5 žen a zároveň znásilnění a pokus o znásilnění. Přestože stále tvrdí, že je nevinný, pravděpodobně zamří, že mi zemře. A není sám. V amerických celách takhle čeká 2800 vězňů, s tím, že přibližně 75 z nich je nad 60 let. Starší vězni stojí systém 60 až 70 tisíc dolarů ročně, jde zejména o náklady na zdravotnické potřeby a z vězení to dělá hodně drahý domov důchodců. Já jsem Adam Miklica a vítám vás u 9 nejdrsnějších věznic světa. Carpenter sedí v San Quentinu, což je státní vězení pro muže, otevřené v roce 1852 severně od San Francisca. San Quentin možná znáte z knížek nebo filmů, a zároveň je známý tím, že tam vlastně posílají všechny vězně v Kalifornii, kteří jsou určení na smrt. Problém, se kterým se tam potýkají, je psychický nátlak a žádná odborná pomoc. Dřív se hodně využívalo oběšování, pak přešly na plynové komory a v roce 2006 tam byla poslední poprava, a to smrtící injekcí. Existuje i stránka, na které se můžete projít 737 činů a vězňů za ně zodpovědné, kteří čekají na smrt. Teď jsem to řekl trochu víc veselé, než bych měl, ale je to prostě death row, což znamená řada. Tím, že je to jediná věznice v Kalifornii, ve které popravovali, tak se zároveň docela jednoduše můžete dohledat, co si tam tito vězni objednávali jako poslední jídlo. Sériový vrah a násilník William Bonin si v roce 1996 objednal 2 pepperoni pizzy s párkem, 3 servírování čokoládové zmrzliny, 3 balení Coca-Cola a Pepsi. Dostal injekci. Thomas Martin Thompson si objednal kraba kamčatského s máslem, špenátový salát, žebírka na mandarinský způsob, pokud zrovna objedváte dobrou chuť. Robert Lee Messi chtěl všechno extra křupavý, včetně ústřic, a David Mason jenom ledovou vodu, zatímco čekal na plynovou komoru. V tomhle vězení taky pikali kultovní Charles Manson nebo noční slídil Richard Ramirez. No a nejhorší a nejbrutálnější období bylo každopádně v 60. a 70. V roce 1971 se tam skupina dnes známá jako San Quentin Six pokusila o útěk, který probíhal docela zvláštně. Za Georgem Jacksonem, zakladatelem bandy Black Guerrilla Family, přišel advokát, který mu propašoval zbraň. Jackson už tam čekal na soud za vraždu dozorce ve věznici Soledad a zbraň si schoval pod paruku. Načež hned konec prohlídka skončila, tak vzal dalšího dozorce jako rukojmího tou zbraní. Donutil ho odemknout cely více než 20 vězňů. Nasledovala vzpoura, která trvala asi jenom 33 minut. Toho dozorce Jackson zastřelil, jiný vězeň ho bodl do krku a podobně se postarali i o pár bílých vězňů. Odvlékli je všechny do jedné cely a byla z toho pak tak centimetr tlustá kaluš, podle svědectví. Ale to už stihli přijet policejní sbory z několika dalších měst a o Jacksona se postarali, zastřelili ho při úprku. Trestní proces trval několik let a byly různé teorie o tom, že celý útěk naplánovala vláda. Tomu nepomohlo to, že jeden ze 6 obviněných zemřel záhadným způsobem ve vězení s maximální ostrahou během noci. No a v současnosti tam Metallica točí klipy, Johnny Cash tam měl koncert pro vězně a Danny Trejo, herec, kterého možná znáte, tam sám seděl. A tímto se přesouváme rovnou do Ruska na naše číslo 2. Černý delfin. Vladimír Nikolajev dostal do životí za kanibalismus. Během opilecké rvačky zabil muže, poté ho odvlekl do své koupelny a rozsekal. Část těla snědl a zbytek dal svému příteli, jehož žena ho naservírovala rodině, v domnění, že jde o klokaní maso. Trestanecká kolonie číslo 6 je nejstarší a nejbrutálnější vězení v Rusku. Kvůli zdejším podmínkám bývá přirovnáváno k sovětským gulagům. Nachází se v regionu Orenburg na hranicích s Kazachstánem.
Svůj neoficiální název má podle sochy zobrazující černého delfína, která je umístěna před hlavním vchodem. Najdete tu směs 700 nejhorších lidských bytostí. Úchyly se zájmem o děti, pyrotechniky, sériové vrahy a kanibaly. Není tedy divu, že vězení využívá třídveřový systém. Každá cela má sadu tří ocelových dveří. Na vnějších dveřích najdete popis zločinu, který vězeň spáchal, aby dozorci neměli žádný soucit. Vězni mají denně 90 minut na to být mimo celu, ať už sportují nebo se socializují ve velké kleci. Dozorci mezi tím kontrolují cely, jestli se tam neschovává nějaký pašovaný zboží. Když vězni cely opouští, jsou donuceni chodit ohnutí v pase, se zavázanýma očima, aby se nezapamatovali plán věznice. V celách se jí stravují, a když už jsme u toho, tak hygienické podmínky tam připomínají datum otevření, 1745. Když se na nich neholdují zrovna choroby, tak dozorci. Jsou případy, kde některého z nich uškrtili nebo praštili do hlavy a on vykrvácel do mozku. Dneska už na sobě dozorci nosí kamery, které by je měly kontrolovat, ale občas nefungují. Vězni se naproti s těmto podmínkám zmrzačují. Tím, že jde o ústav pro doživotňáky, tak není žádný způsob úniku ani odpuštění, jenom smrt. Nyní se přesuneme do Francie, kde ještě neskončil středověk. Carlos, a.k.a. Illich Ramirez Sanchez, byl svého času nejhledanějším mužem na světě. V 70. a 80. letech minulého století patřil k symbolům mezinárodního teru. A často tehdy taky navštěvoval komunistický Československo. Mluvilo se i o tom, že s ochranou STB. Vycvičil se na Kubě. Možná i proto se spekulovalo, že je agent KGB. Do životí dostal hned dvakrát. Jednou za vraždu tří mužů, včetně dvou policistů, podruhé za čtyři pomové atentáty, které si vyžádaly 11 mrtvých a 150 zraněných v Paříži, v Marseille a ve dvou vlacích. Vedl přepadení a následný únos členů OPEC, tedy organizace zemí vyvážejících ropu, ve Vídni. Drželi tam 60 rukojmích, včetně 11 ministrů. Carlos je v Lesanté od roku 1994, kdy ho po desetiletích neúspěšného pátrání dopadly v Sudánu francouzské speciální jednotky. Údajně už se chystal podstoupit plastickou operaci, takže to stihli jen tak. Lesanté bylo otevřeno v roce 1867 a tehdy bylo považováno za nejkrásnější věznici v Evropě. Nachází se v jedné z nejhustěji osídlených čtvrtí Paříže, v umělecké Montparnasse. Veřejné popravy se odehrávaly v ulicích hned vedle vězení až do 20. století. K poslednímu veřejnému setnutí hlavy došlo v roce 1939. Historicky poslední poprava ve Francii tam proběhla gilotinou v roce 72. Hned vedle najdete hřbitov, katakomby a nebo školku. O těch nechutných podmínkách uvnitř se dlouho nevědělo. Až to v roce 2000 zlomila Veronique Vasseur, hlavní lékařka vězení, která vydala knihu a odhalila věci, které znechutily francouzskou veřejnost. Krysy a šváby tam jsou na denním pořádku. Cely v maximální ostraze jsou jak z klaustrofobické noční můry. Natáhnete ruce a dotknete se obou stěn naráz. A vzhledem k přeplněnosti tam dochází k sebevraždám, například velmi populární metoda je ta, že vězni vypijou dezinfekci. Jakmile se o to pokusíte, tak vás nechají nějakou dobu v řetězech. Pokud jste zastánci toho, že strach se rovná loajalita, tak číslo je přímo pro vás. Otto Warmbier, 22-letý americký student, který v mezinárodním hotelu Yangakto ukradl propagandistický plakát, byl odsouzen k 15 letům vězení a těžkým pracím. Po 17 měsících byl propuštěn, jelikož údajně onemocněl bakteriální intoxikací, tedy botulismem. Podle rodičů to bylo jinak. Měl nepřítomný pohled. Nelidsky křičel. Oholenou hlavu a vytržené přední zuby. Byl slepý, hluchý a na chodidle mu nechali velkou řeznou ránu, která byla stará několik měsíců, nejspíš neošetřená. Po šestidenním komatu v nemocnici podlehl zraněním. Jeho mozek poškodil nejspíš nedostatek kyslíku. Během bitvy se nepřišlo na žádné známky škrcení, ale možná ho mohli topit. Camp 22, neboli tábor Horyong, se nachází na severovýchodě Severní Koreji, na hranicích s Čínou. Severní Korea jeho existenci vždy popírala a dlouho nebyl ani na mapách. Každopádně informace pochází jen od těch, kterým se podařilo utéct. Do tábora 22 zavírají celé rodiny. Stačí vám mít jenom nesprávný názor. Děti od 6 let mají přidělenou práci, jako například sbírání zeleniny, loupání kukuřice nebo sušení rýže. Sami moc jídla jinak nedostanou. Jediné maso na jejich jídelníčku jsou krysy, hadi a hmyz, který sami uloví.
Kvůli nedostatku bílkovin a vápníku se jim rychle dělají hrby, z toho, jak se ohýbají na polích. Vážně nemocné vězně zavřou do karantény, kde je ponechají smrti. Vězni pracují od 5 hodin ráno do 8. V zimě jim to zkrátí o hodinku. Jde o těžkou fyzickou práci v zemědělství, hornictví a uvnitř továren. Krom toho mají na rozvrhu ideologické hodiny převýchovy a sebekritiky. Dozorci tábora jsou úplně naprogramovaní. Mohou je kdykoliv zabíjet, když neuposlechnou rozkaz. A kdyby jenom zabíjet, ale oni je bijou, když se neukloní dost rychle, když nereagují dost rychle. Jde o odstrašující případ, jak se autoritářský režimy, jako jsou dynastie Kimů, udržují moc. Chci jen říct, úplně off script, že je to naprosto odporný. Stačí, aby měli prostě obyvatelé strach, zvlášť pokud jsou to rodiny, tak mít strach z toho, že tam pošlou třeba jenom někoho z té rodiny, jakmile budou vynášet informace ven nebo porušení nějaký z těch pravidel. I jakmile utečete, tak vlastně riskujete to, že tam zbytek vaší rodiny zůstane a bude se jim dít tohle. Že vám prostě budou na dálku třeba i posílat jako nějaký výhružný fotky a tak. Nebo se vám podaří utíct, to je vlastně druhý případ. Ono se často mluví o tom, že vlastně dostat se do Jižní Koreje je mnohem těžší, než to přejít přes Čínu. Ale zároveň je ten problém, že vy jakmile utíkáte ze Severní Koreje, tak ty okolní země, většina z nich vlastně s nima spolupracuje. Takže jakmile vás chytí, tak vás pošlou zpátky na základě nějaký domluvy. Takže dokud neutečete, tuším, až jako do Tajska, tak vlastně nejste v bezpečí. A i když utečete, tak se vám může stát, že se prostě pohybujete v Jižní Koreji po ulici a někdo vám dají pytel přes hlavu a probudíte se v takovém táboře pod úrovní toho, jak by měl dnešní svět vypadat. Věznice v Krajově. Rumunsko, město na řece Jiu. 270 tisíc obyvatel. Za socíku tam v závodech vyráběli všechno, od letadel po auta. Pocházela odtamtud taky tlupa dětských kapsářů, kteří v pařížském Disneylandu nakradli zboží a částky v hodnotě 1 000 000 €. Ta skupina, samozřejmě tam nebyly jenom děti, měly nějaký vedení, tak transferovali peníze zpátky do Rumunska a kupovali si tam za to domy. Ale velkou část těch peněz prohráli v hernách. A já popravdě nevím, kde se dějí, jestli je poslali domů, ale věznice v Krajově je ta nejpřísnější v zemi. Vězni tu spáchali ty nejhorší zločiny, co vás napadnou, od násilí vedeného pomstou či perverzí po loupeže. 60% vězňů celého Rumunska tvoří Romové, i když podílem odpovídají zhruba 3% populace. Mezi důvody se uvádí sociální vyloučení, nízká úroveň vzdělanosti a jiný styl života. Zase se tam mluví o nějaký mačokultuře nebo třeba o dětských svatbách, ale ten hlavní problém bude prostě rasová diskriminace. Vláda romskou menšinu neřešila. Nedostatečná vzdělanost znemožňovala dětem se vyhnout kriminálnímu životu a nedostatečná reedukace ve vězení nezabrání recidivismu, tedy nezabrání vězňům vykonat opětovně zločin a do vězení se vrátit. Netflix dokumentaristé to tam navštívili, konkrétně část se střední ostrahou, a v jednom větším pokoji mohlo být až 24 vězňů. Měli tam sprchy, nějaký prostor pro uchování jídla a venku mohli trávit až 3 hodiny denně. V té části s nejvyšší ostrahou to bylo ještě o něco horší. Tam už jsou drobné místnosti s prostorem jenom na postel. Mohou tam být maximálně 3 vězni a tráví 23 hodin v cele. A ještě aby to nestačilo, tak před natáčením stráže pravděpodobně některé z těch cel vyklidili. Rumunsko je součástí Evropské unie a čelilo tak kritice evropských organizací. Nejenom, že je ta věznice přelidněná, ale jsou tam časté bitky a naprosto nedostatečná zdravotní péče. Rada Evropy tam teda pravidelně posílá inspektory od letošního května, tak třeba se něco zlepší. Tak to, co jsem teďkon říkal, bylo sice nepříjemně přelidněný, ale oproti věznici v Quezon je to ještě luxus. Ve filipínském vězení se nachází 4000 vězňů na 2800 metrů čtverečních. To je 0,7 metrů čtverečního na jednoho vězně. Já to neukážu rukama, ale je to málo. Je 3x menší než fotbalové hřiště a mají tam jenom 20 dozorců. Takže na jednoho dozorce vychází 200 vězňů. Více než 60% vězňů tam dostal obchod s návykovými látkami. Předpokládá se, že tam částečně nahrnula válka proti narkotikám, kterou vyhlásil prezident Rodrigo Duterte. Dalším důvodem je nedostatek soudů, státních zástupců a soudců. Na populaci 109,6 milionů lidí, takže se nakupila fronta vězňů, který čekají na to, aby mohli být odsouzeni. Vězení bylo postaveno v roce 1953 a původně bylo pro 800 lidí. Podle standardu OSN by měl být limit 278. Spoustu příchozích vězňů už ve zločinných bandách funguje. Pravděpodobně v nich minimálně fungovat začnou, po tom, co se tam začlení do kolektivu. Je tam třeba skupina 6X Sputnik, která má 935 členů,
Komando 380. Zbývá teda čtvrtina lidí, kteří tam jedou sami za sebe. A to být nechcete. Chce být nezávislý umělec na hudebním trhu. Tyhle skupiny mají značnou kontrolu nad děním ve věznici a každá provozuje svůj úsek. Značkují se barevnýma nástěnýma malbama, jinak stráže tvrdí, že je mezi nima prakticky příměří. No a soud není jediný, na co se tam čeká, čeká se tam taky na návštěvy. Běžně je tam až 700 lidí, kteří chtějí vidět své blízké a sedí tam hodiny. Není žádná konkrétní návštěvní místnost. Prostě se tam mísí z vězni a jsou označeni razítkem, které garantuje, že jsou svobodní. Celá je vám samozřejmě systémově přidělena, ale najít místo, kde se můžete doopravdy vyspat, už je věc druhá. 80 lidí zavřených v malém prostoru využívá stejné ručníky, ošuntělé závěsy a dokonce i desky, jako polštář. Palandy mají nejméně 3 patra a vězni musí ležet i pod nimi, aby měli kde složit hlavu. Věznice Carandiru, oficiálně Casa de Detenção de São Paulo, byla věznice nacházející se v Brazílii. V roce 1920 ji navrhnul Samuel de Neve jako vzorové vězení. V době největšího využití tam sedělo až 8000 vězňů a pouze 1000 dozorců. Podvýživa byla samozřejmostí, nemoci a zranění léčil nedostatečný zdravotnický personál a téměř vždy bez léků na bolest. Ten problém je, že se z toho stávají spíš takový jako kotce, kam ty lidi hodit, když není kam jinam je dát a musí být za každou cenu zavřený, a není to prostě způsob, jak je uzdravit. Ten trest jako takovej by nemusel být nutně něco nedůstojného. Většina vězňů tam trpí snadno přenositelnými nemocemi, také je tam nadprůměrný výskyt HIV a krom toho se tam odehrál masakr 2. října 1992. Odstartovala ho rvačka dvou skupin po hře fotbalu. Změnilo se to v 3hodinovou vězeňskou vzpouru. Útočili na sebe noži a trubkami. Když dozorci ztratili kontrolu, tak zavolali vojenskou policii. Policie se rozhodně nechovala tak, jak by měla. Vzbouřence slékali, zavírali je do cel a stříleli je. Některé z nich zabili i vojenští psy. Tahle operace trvala 30 minut. Jsou ještě dva faktory, které to celý zhoršují. Spousta z těch vězňů už se tou dobou vzdávala. Byli bezbraní nebo zranění a stejně je usmrcovali. A druhá věc je, že to bylo jenom detenční centrum. Nebyl tam nikdo odsouzený. Masakr se vyžádal 111 mrtvých vězňů a v zemi způsobil obří šok. Pozůstalí i Organizace pro lidská práva chtěli spravedlnost. Za další výsledek vzpoury se považuje i vznik jedné z nejznámějších brazilských krimiband, Primeiro Comando da Capital. Částí členů jsou totiž přeživší tohodle šílenství, kteří se spojili dohromady, aby se ochránili před policií. Oni pravděpodobně oddělali i tehdejšího ředitele věznice. Vznikl mezinárodní nátlak. Psalo se o tom v New York Times, BBC a zároveň v Brazílii došlo ke koordinovanému povstání, kdy v 27 věznicích po státě bylo drženo tisíce návštěvníků jako rukojmí. Carandiru bylo v roce 2002 uzavřeno a asi není divu. Amnesty International se k tomu tehdy vyjádřilo následovně. Nejdřív střílej, potom se ptej. Takhle policie uvažovala, psal Paulo. Existovala teda nějaká spravedlnost v tomhletom bezpráví? Velicí důstojník operace, plukovník Ubiratan Gimare, byl odsouzen k 632 letům vězení. V roce 2006 ho zprostili viny, protože prý jenom následoval rozkazy, ale pár měsíců po tomhle rozhodnutí ho někdo zabil. 23 policistů odsouzeno ke 156 letům za zabití 13 vězňů, dalších 25 policistů na 624 let za smrt 52. Počet let stanoven pro jednoho odsouzeného, ne pro všechny dohromady.